Jsme mezi prodlouženýma víkendama, protože květen začíná hezky, ne? 1.8. nám vyšly teď krásně. Jaký máte plány? My chceme jít do Polska. To je hezký? My jsme se vrátili... Z Polska. Z Londýna. A to je ještě hezčí. Takže my už nikam. No tak tam bylo. To je paráda. V Londýně je vždycky hezky. Závidím. Jedna kapela mýho života, kterou předpokládám zná docela dobře Roman, a trošku mám tušení, že ji nebude znát Maty. Aha, já jsem chtěl říct, že vydali nový album teďka. Myslíš YouTube, ale ty jsem nemyslel, já jsem myslel Priznic. Jaromír Švejdík, neboli Jaromír 99, kreslí z komiksů. Prostě to je kapela, která začala na začátku 90. let a tak trochu jako mě provází až do teď, byť oni vlastně oficiálně už jako skončili před pár lety, ale první jako a stále vlastně bych řekl takovej jako největší hit, kterým vždycky jako končí všechny koncerty, začíná takhle. V noci se zdají sny a ráno se nechce stávat, nejkrásnější jsou lítací. Tak si vyber mrak a vítr přítel náš, odvane nás, kam si budem přát, třeba na sever. A mě by zajímalo, jestli se vám kluci zdají lítací sny někdy. Když mám horečku. Když máš horečku? Pravidelně mám lítací sny, když mám teplotu. Wow, a je to jako příjemný? Jsou to příjemný sny? Nejsou. Takže spíš je to jako blbý, že lítáš. Vlastně jo. Že se jako bojíš. Já se bojím v tu chvíli. Jo. Ale mýval jsem, když jsem byl malý, tak jsem měl lítací sny. Takový jako, že jsem prostě věděl, že když budu hodně rychle máchat těma rukama, že jako přelítnu a to bylo bezvadné. Ale jako poslední dobou fakt jenom, když mám teplotu, tak se mi zdají lítací sny. Maty, co ty? Znám to, nemývám je často a je to paráda. Já taky je nemývám často a taky je to paráda. A docela by mě zajímalo, když jako máte ten lítací sen, lítáte jako snadno, nebo je to spíš jako dřina, že teda jako musíte hodně makat, abyste se vznesli, anebo lítáte takovým tím jako orlovským způsobem, že vlastně svištíte po tom nebi prostě. Když se mi, mně se to zdá do dneška občas, ale opravdu jako 99% teplota, ale když si vzpomínám prostě, tak je to tak, že musím vždycky hrozně zamakat a má to jako dlouhou dilitaci, takže je to jako když roztlačuješ vlak, že jako zamakáš a najednou už máš tu hladinu a tak musíš to jenom udržovat, nesmíš zapomenout. Když zapomeneš, začneš padat a musíš zase hrozně makat. Co ty? Lítáš jako orel? Nebo spíš jako vrabec? Hele, on spíš jako... Já to mám jako fakt jako rozdílný. Jeden takový trochu neúplně častý způsob lítání je ten, že se jako v tom snu rozeběhnu, nadskočím, jsem takovýhle kouříček nad zemí a jako letím, než jako dopadnu. Jo. Že to je jako kdyby se sklouzal po ledu. A tímhle tím způsobem jsem schopen se pohybovat na jako dlouhý vzdálenosti dokonce. Ve snu teda. No ve snu samozřejmě. Tak bavíme se o snech, ne? No bavíme se o snech, jo. Samozřejmě. Tak co máš? A teď to bylo asi vtipný spíš pro ty, co se koukají na YouTube. Každopádně i jako Superman už jsem letěl. I jsem padal jako úplně bez ničeho. Já jsem jako letěl jako s tím stylem, jako že padáš předtím, než se rozplácneš, tak se probudíš. Ale i jsem si zaplachtil. Já jsem, když jsem začínal jako kazatel před 20 lety, tak jsem vlastně jako studoval Bibli s jedním pánem, který byl akademický malíř. A on mě jednou pozval k sobě do ateliéru a věnoval mi jeden obraz. A ten obraz je létající sen. A já ten obraz miluju, mám ho nad postelí. Vlastně pokaždý, když se na ten obraz podívám, tak mi jako zlepší náladu. Pokaždý mi přijde, jako že vlastně mi to jako připomene, že v tom snu se jako můžeš zbavit té tíže. Že jako můžeš zlítnout prostě. On je takovej spíš orlovej, já mám taky jako víc ty mávací. Jo, když lítám, tak jako musím docela makat. Ale vlastně je to jako krása. Přátelé, vy jste pochopili, že tématem našeho dnešního podcastu jsou sny. My moc děkujeme za tip,
na tohleto téma a abych se přiznal, tak úplně nevím, od koho přišel. Ale ten z vás, kdo nám ten tip dal... Má žena. Nebyla to Peťa Kovářová? Nevím, já myslím, že to byla ženská. Já taky mám pocit, že to byla nějaká... No tak nechci nikomu to posunout. To nevadí. Díky, každopádně. Každopádně, děkujem. Ten z vás, kdo ten tip dal, tak to ví a vám je směřovaný ten náš dík. Tak co vy a sny? Sníte rádi, neradi? Jak to máte? Dobře, začnu jinak. Máte nějaký sen, který se vám opakuje? Hele, mám a nepamatuju si ho. Tak děkujem, tím se nám tohle téma uzavřelo. Ne, počkej, nepamatuju si ho, pamatuju si jenom ten pocit z toho. Ano. A to je právě ten horečkovej sen, když není lítací, tak je takovej, já mám jako pocit, že bych měl něco obejmout. Mm-hmm. A mám přitom takový trpký pocit v puse a furt to jako nejde, jo. Prostě je to takovej hrozně jako zvláštní sen a ještě to mám spojený s tím, že vím, že když se mi tohleto zdá, takže mi fakt bude blbě. Jako, že prostě si užiju tak jako týden nějakých radostí. Jako. Takže to se mi opakuje. Maty, pamatuješ si tvůj opakovací se, opakující se? Já jsem se s náma trošičku zabýval a nějak jsem se jako uvědomil, že úplně opakovací sny jako moc nejsou. Že se opakuje téma, může se opakovat prostředí, ale jako vždycky je ten sen jako trochu originální. Že si můžou být hodně podobný, ale že by se zopakoval úplně tak, jak jako byl ten předchozí, tak to vlastně tak jako není. Takže tím musím říct, že jako nemám opakovací sen, byť jako určitý témata a lidi v těch snech a tak ty se jako opakujou a přicházejí. Ale jsou to spíš jako další a další díly, které na sebe jako někdy i navazujou. Mně se opakují dva druhy. Nestíhám. Jo, nevím. Někam prostě jdu a ani nevím třeba kam, to není ani důležitý v tom snu, ale třeba běžím a furt jako zakopávám o nějaký prostě drny a takovýhle a vlastně jako takovej ten pocit, jako že nemůžete odlepit pořádně ty nohy, že jo, jako dřete, a dřeš, ale víte, jako, že to nestíháte. Jo. Tak tenhle ten. A druhý pak, tomu se vždycky směje moje žena, tak neříkám, že se mi to děje jako často, ale několikrát se mi zdálo, že jsem ve sboru, k tomu se určitě budete schopni nějak stáhnout. A je taková ta chvíle, kdy jako celý ten sbor prostě... V kostele, přesně tak. A celý ten sbor jako čeká na takovou tu jako slavnostní chvíli. A teď se řekne, a prosíme bratra Balcara o kázání. A já vstanu a třeba jsem v pyžamu. Nebo v trenýrkách. A teď takhle jako jdu tou uličkou a slyším, jak to lidi dělají. A teď já si říkám, do prčic, já mám pyžamo na sobě, co já teď jako budu dělat, jo, prostě já přece nemůžu. Jo, tenhle ten pocit, jo. Moje žena, když jsem jí to vyprávěl, moje žena je klinická psycholožka, tak se smála a říkala, to není asi složitý pochopit, proč se tím ty sny děje, jo. Dobře, hele, sny máme všichni, sny se nám zdají každý den, každou noc, ne vždycky si je pamatujeme. A mě by zajímalo, co pro vás ty sny vlastně znamenají. Jestli v tom bdělém stavu o nich nějak přemýšlíte, kromě toho, že teda když se vám zdá něco bizarního, tak je to jako zábavný konverzační téma u snídaně. Prostě přemýšlíte, jaký vlastně pro vás mají sny význam. A já začnu Matým, protože ten se přiznal minule, já jsem se těma snama trochu zabejval, takže tuším, že tam by mohla být zajímavá odpověď i u absolventa od psychoterapeutického výcviku. A pak mě Roman třeba milem překvapí. Ne, totiž po tom výcviku následovala možnost vlastně tříletýho kurzu výkladu snů Dasein s analytickou metodou. Což jsem řekl, že prostě má smysl do toho investovat prachy do těch 3 let. Bylo to pod vedením docenta Růžičky a dalších a bylo to naprosto skvělý. A mě to vlastně otevřelo spíš cestu k těm snům.
Což do té doby, že když se někdo zeptal, a máš sny? Říkám, ne, nikdy. Vím, že jako nějaký jsou a tak, ale nepamatuju si to nic. Takže já jsem, ve chvíli, kdy jsem se začal těm snům víc otevírat, tak najednou byly srozumitelnější, barevnější a nezdrhají tak často pryč. Což pro mě bylo vlastně během prvního půl roku neskutečné zjištění. A to, co já vlastně jako ze snů, mně se líbí, když jsi říkal, všichni máme sny, tak jedna z těch jako věcí, oni tam říkají, my moc jako nemáme sny, oni ty sny mají nás. Což je nádherný, že v tom bdělým stavu my máme nad vším kontrolu. Ale v tom snovém světě, což je taky nádherný termín, v tom snovém světě my tu kontrolu nemáme. Tam prostě ten sen si žije vlastním životem a my bychom sebe víc jako to nechtěli, tak to neovlivníme. Jo, tak v tom ty sny mají nás a nějak jako promlouvají. A to, nebo ke mně promlouvají a to jako především díky tomu, že v tom bdělým světě nějak jako funguju a tam jsem schopen na to sáhnout. Ale pak funguju nějak v tom snovém světě a tomu je potřeba taky nějak porozumět. Promiň, ještě Romane, než dám slovo tobě. Pojď. Já si jenom zeptám na technickou stránku té věci. Zapisoval jsi ty sny jako ráno nějak? Jo. Zapisoval někdy do telefonu, dokonce i něco jakože do sešítku. Takže jsou sny, které jsou pro mě fakt jako zásadní, ke kterým se i vracím. Dokonce se mi někdy děje, že prožiju nějakou situaci životní a říkám, tyjo, to je jak v tom snu, že se mi to jako spojuje. Mimo jiné, kdybych chtěl, můžu ti pak vyprávět jeden, dokonce dva sny se mi zdály se zde přítomným Romanem. A třeba to jako pro mě bylo strašně jako důležitý v tom, jak to bylo, jak v nich jako on vystupoval a že se potom ten snovej svět propojil s tím bdělým a vlastně ono to jako spolu souznělo. Mm-hmm. Jenomže ten snovej svět je v mnohým krutej, protože on si nebere servítky. My v tom bdělým světě jednáme v rukavičkách, mnohdy, to jsme se bavili minule, že jsme schopní si nalhávat, jsme pohodlní, ale ten sen, tomu to je jedno a ten jde jako až na dřeň, mnohdy. Mm-hmm. Romane, co ty? A význam snů pro tebe? Hele, já přemýšlím teď nad tím, jo? Pokusím se tě milé překvapit. Pro mě sen je většinou jako... Tím, že mi moje podvědomí, no pán Bůh, to nevím, prostě, že se prostě dozvím něco, co bych jako vlastně měl řešit. Mně už, když se jako zdá něco konkrétního, tak já si to většinou klíčuju, takže že prostě mám nějaký trouble, který si vědomě vytěsňuju a potřebuju prostě se s tím nějak jako vyrovnat. Takže se mi buď zdá o konkrétních lidech, nebo se mi zdá o nějakých situacích, které ale prostě vedou k tomu, co bych asi jako neměl odsouvat. Neděje se mi to často, ale občas jo. Takže prostě vím, že do toho musím šlápnout a nedávám tomu žádný jako další hlubší prostě jako význam, že bych to potřeboval vykládat. Prostě si myslím, že to je strašně snadný, jakože vlastně něčeho je moc, tak se to snaží prostě to tělo ti sdělit. Jo. Ale pro mě sny jsou strašně důležitý, protože já mám tu schopnost, že když jdu za psem, tak si s ním. A není to jako, že jsem si vysnil dovolenou nebo něco takového, ale já díky tomu, že prostě dělám tu muziku a tak, tak já vlastně se dokážu jako potopit do tak... Ono to není lucidní snění, to je úplně ještě jako něco jiného, ale vlastně jako jdu a jsem jako na pomezí nějaký reality. Jo. A dělám to vědomně, neřídím to, nechám to prostě jako plynout, je mi v tom dobře a čerpám z toho inspiraci a v podstatě sílu, je to jako můj svět, je tam někde schovaný i ten pán Bůh, jako. Těžko se to definuje, jo. A je to pro mě hrozně důležitý, když jsem si psal první svoje portfolio muzikantský, tak jedno z adjektiv tam bylo, že jsem snílek. A tohle s to tím myslím, jo. Ne, že toužím po věcech, to vůbec ne, prostě nechávám ty věci jako tak... Mezi stroma má vidím věci a na obloze a v řece. Mně se jako líbí, že vy dva vlastně trošku podle mě reprezentujete dva možný přístupy ke snům.
A to je ten skrz tu psychologii, potažmo třeba psychoanalýzu, která nejvíc asi jako se tím zabývá, a ten skrz to umění. Jo. Což je, který taky nějak se s náma prostě pracuje. V oba dva, no... Jak to on si myslel, že ho opomineme. Já jsem si to zajímá, jakože jo, víš, jako... Hele, já mám vlastně oba dva tyhle ty přístupy v nějaký úctě, ale ani jeden z nich nemám asi, že by byl nějak jako výrazně můj. Že by ti byl vlastní. No, jo, já jsem jako, já jako respektuju tohle a vlastně nějak jako věřím tomu, nebo jsem přesvědčený, že s náma komunikuje nějaký části v nás, který přes v tom dělém stavu prostě neslyšíme, jo? A který tam jsou a jsou důležitý. A že ty s nám k nám mluví skrz ty sny. To je podle mě cesta té psychoanalýzy. A vlastně stejně tak je vlastně jako cítím nějak intuitivně, jakože že to umění jako vede taky touhletou cestou. Jo, jo. Já prostě ti jenom bych nedat, jakože, že to není jako cesta, to je jako jediná správná, ale to není jediná správná, to je jedna, jako jedna smysl a našel jsem se v tom, jo, že to je takový ten jako pořádku. Ale nechci říct, že by to tak jako muselo být, že jsou lidi, kteří řeknou, ale to neřeším. Že to přitom se většina, že se jim jako zdá, ale prostě to vytěsněji. Jasně, jasně. Ale já jsem vlastně nikdy se třeba nedostal k tomu, že bych k tomu jako šel takhle vážně, jako že bych si ty sny zapisoval a s někým prostě jako probíral, co by třeba jako mohli znamenat, že jo, pro mě. Já půjdu k tomu, nebo takhle, myslím si, že sny mají vlastně a asi s tím pracují oba ty, jako ty obě dvě ty vaše cesty, že mají, oni mluví vlastně zvláštním jazykem, ne přímočarým, že jo, jazykem, dejme tomu, který by mohl být třeba nazvaný symbolický. Jo, jo. Jenom pro mě, když říkáš ne přímo čarým, tak oni mluví v obraze, že jo, nebo symbolice, jak nazvi, jak chceš, ale vlastně jdou jako přímo, ale přesto. Víš, jako, že neuhnou před tématem a tnou, nebo můžou tnout. Jako. Jak je to pro vás třeba jako příjemný, nepříjemný, srozumitelný, nesrozumitelný, právě tato jako symbolická, vlastně skrytá v něčem řeč těch snů? Mně to je hrozně milý. Jo? No, protože já prostě, já mám rád surrealismus, já mám rád obraznost, já mám rád náznaky, já mám rád prostě, mám to v muzice, mám to ve výtvarném umění, prostě já vlastně nemám rád ten realismus. Jo, a pro mě ten snovej svět je v opozitu s realitou, ze kterou se jako kazatel potkávám. Kde musím řešit realitu úplně hrubou. Jako, jo. A vlastně mě ten snovej svět jako osvobozuje, dává mi, nechá mě se nadechnout. Jo. Jeden podcast byl o C.S. Lewisovi, to je pro mě součást mého snového světa. Ne proto, že bych byl naivní děcko, ale prostě proto, že je to svoboda. Zatímco ta realita je pro mě vlastně jako vězení trochu. To je zajímavý. Můžeš zopakovat otázku, prosím tě? Já jsem tak zaposlouchal do Romana, až jsem to neudržel. Nakolik je vlastně pro tebe příjemný ten způsob vyjadřování? Ten symbolismus. Ten, ano, to, že jo, je to velmi jako symbolický. Protože já miluji kinematografii, divadlo a ono to funguje hodně podobně. A jde vlastně vždycky, ale ono, i ta realita je podobná, že jo? Vždycky si z toho člověk něco vytáhne a nějak tomu porozumí. A ty sny jsou složitější trošku v tom, že tak, jak to jsou obrazy, tak jak tomu rozumět. Ale když se díváme na film, tak si taky z toho každý vytáhne něco trochu jako jinýho. Takže vlastně tady bych i jako potřeboval rezignovat na to, že budu stoprocentně pánem situace a budu vědět. Což já takhle rezignuju někdy i v tom bdělém světě. Protože i to všechno, co se nám děje a co pojmenováváme, je stejně neustále výkladem a toho, jak se tím toho chytneme, že jo. Viz, jenom promiňte příklad, dneska, když jsme sem jeli, tak já jsem telefonoval s tchýní cestou a rozsvítilo se mi někde u Slanýho, že mám 20 km dojezd. Jo, a ono,
A Jarka, 20 kilometrů, no to. A já jsem věděl, že zhruba za 15 bude benzína, že jo. A říkám, to je dobrý, to je tak decka a na tu těch 20 kilometrů ujedem. A ona, jak jako decka? A říkám, ještě mi tam panák zbyde k dobru. A začal jsem se chechtat. A ona říká, no to já bych byla úplně spanikařená a nevím, co bych dělala a nějak bych... A to je ono, jakože stejná situace a dva různý příklady a někdo by na tím mávnul rukou a neřešil to vůbec. A myslím si, že takhle k tomu přistupujeme. Takže i ten přístup ke snům bude jako vlastně stejný. A ty obrazy, tam to je takový mnohem svobodnější k tomu takhle přistoupit. Já to posunu do našeho světa, to znamená farářskýho. Protože on vlastně zajímavým způsobem tak trochu jako s těma snama pracuje, kloubí ty vaše jako přístupy oba. A my, kdo jsme někdy četli Bibli, a četli jako zvlášť specifický pasáže, které v Bibli jsou, a já teď myslím třeba na poslední knihu Bible, a to je kniha Zjevení. To je pro mě kniha, která mluví jazykem snů. Jo, tím symbolickým jazykem zastřeným. A já mám za to, že jeden z problémů, který s touhletou knihou máme, je ten, že ji často čtou lidi, kteří vůbec nemají buňky ve svém mozku na to, že existuje něco jako symbolický zastřený jazyk snů. A mají pocit, že čtou prostě nějakou příručku prostě k obsluze vozidla nebo něco takového. Praktická příručka. Ano, a je to prostě potíž. Jo? Že oni nerozumějí tomu, že prostě svět fantazie je svět nějaký jako jiný. Ale, hoši, já jsem moderátor, takže já jsem to je, prostě já už chcete mu já už taky říkám mluvit. No. Tím si jako říct to, že... Jak vám třeba ten váš specifický jako přístup k těm snům, Maty skrze psychoanalýzu, no, Roman skrze snům? Dasein's analýzu teda, když už. Dasein's analýzu. Protože psychoanalýza by to vykládala všechno úplně. A není to taková jako vodnož trošku? No, ani ne. Dobře. To je spíš jako způsob, jak se k tomu vztáhnout. A přeci jenom ta jako psychoanalýza jde přes úplně jiný, že když se ti zdá o tom, znamená to, máš problém s tím a s tím. Jsou tam jako jasně daný pravidla, kdežto tohle je trochu jako jiný. Hele, já jsem totiž předtím... Můžu doříct tu otázku? Ta zní. Jak vám vlastně tenhle ten váš... To, že oba dva vlastně dokážete nějak jako... Máte jako citlivost na určitý vnímání toho symbolického snového jazyka. Jak vám to pomáhá v tom, když třeba čtete Bibli? Jo. Tak já to řeknu, jo. Já jsem totiž to, co jsem chtěl říct předtím, tak vlastně já jsem to taky chtěl posunout směrem k tomu vnímání farářskému. Ty Romane, ale tady nemůžeš nic posouvat. To posouváš ty, je to jasný. Hele, a tak já si teď s ním tyčinku. Jasně si tyčinku, ale to bude dlouhý. Třeba kniha Zjevení je moje velmi oblíbená kniha vlastně ve skutečnosti. Bez pocitu toho, že bych ji měl vykládat. Protože já si totiž myslím, že dokážu být jako brutální realista. A realitu vnímám hodně negativně. Jako, nemyslím jako depresivně, ale jako myslím si, že svět není dobrý místo. Jako. A když to takhle řeknu, tak budu hrozně zlej a většinu lidí jako s malomyslením se mnou to toho jako příliš nedělá, ale prostě zkušenost je taková. Na druhou stranu, ten snový svět, ty obrazy, mě prostě pomáhají vidět v tom krutém světě, nebo v tom světě, který je nastavený poměrně tvrdě, tak vidět jako naději a realitu, jako tu realitu v nějakých světlejších barvách. A já si myslím, že když čtu Bibli, že ten Jan prostě... když tu třeba Zjevení, že prostě popisuje něco, co kdyby popsal úplně naturalisticky, tak spoustu lidí by se v tom vyžívalo, prostě jak to je úžasný, hurá, apokalypsa. Někteří lidi by to naprosto nepobrali, řekli by si, že prostě svět je jako hrozně krutej a tak. A vlastně ty obrazy pomáhají pochopit tu věc, aspoň teda pro mě, v nějakých jako hrubých obrysech a pořád tam mít tu naději, jo. Protože ta realita je fakt jako krutá. Prostě a vlastně člověk by neměl být negativní. A vlastně mě ty sny pomáhají nebejt tak negativní, že když mluvím o čemkoliv, od sebeobrany až po
po, já nevím, po LDNku prostě, tak to řeknu spíš racionálně, nebo dokážu to říct spíš racionálně a vím, že většina lidí zůstane v depresi. Jo? Takže to radši opíšu nějakým snem, nebo snem, nějakým obrazem a ty lidi najednou z toho cítějí tu naději a já vím, že nelžu, ale zároveň vím, že jim neubližuju. Jsem srozumitelný. Trošku. Mm-hmm. Mm-hmm. Hele, já co se týče zjevení, mě tam přijde strašně důležitý, nebo to, co mě není vlastní, mi pomáhá k tomu, jako jak, to, jak k tomu přistoupit, a to je to, no mě to vlastně sám jako rozčiluje. Teď si přečtem ten text a budem vědět, jak to je. Že vlastně ta touha se zmocnit toho textu, stát se pánem situace, to mi na tom vlastně bere potom ty další rozměry toho, jo. Vlastně to co já tam říká, že jo, viděl jsem něco jako, to je tak úžasný, už jenom jako tohle. A já jsem si uvědomil svýho času, že jsem zvyklý to číst jako po veršících a teď jako co ten veršík znamená a tak. A jestli to člověk přečte, jak to leží a běží s takovým prdům od začátku do konce, tak to je tak úžasný příběh, který... Obraz. Spíš. Obraz. No. Příběh. No. Já bych to dal jako příběh. A nemyslím to jako, že by to byla pohádka, nebo že by to bylo něco... Takže příběh to úplně není. Ale obraz to je... To je jako vlastně... Obraz, překvapivě je to vlastně strašně vizuální kniha. Dobře, tak tedy tím příběhem já si myslel jako divadelní kus, jo? Takový ten jako to, co má nějaký děj, jde to od někud někam. A to má... To třeba jako takhle se na to podívat v tom všem, má strašně jako silný poselství, který, když budu řešit, jestli církev v Laodikeji ležela tam a tam a jsou to adventisti, nebo jo, že najednou, když mi to na to jdem takhle technicky, tak tomu seberem spoustu jako věcí, nebo můžeme vlastně sebrat. Všecko. Ono se nám to vlastně, no všecko ne, já myslím, že ten způsob tomu přístupu je legitimní, ale může tam být i jako něco ještě jako dalšího a většího. No, protože mě to připomíná jednu věc a to je, já nevím, jestli si pamatujete, ale na začátku 90. se znova začaly vydávat snáře. Ano. Pamatuješ? Uhum. Když vidíš hovínka, znamená to, že budeš mít dost peněz. Když vidíš tohle, ženu na okapu, okapem chodí ti děti a tak dále. Takový jako hodně jako primitivní uchopení, takový jako nějaký, já nevím, jestli moudrosti lidový, možná to je jako skoro se mi jako nechce říct. Taková kratochvíle, bylo to jako trochu zábavný, jo, jako úplně vážně se to jako brát nebo, ale mně jako připadá, že my někdy přesně takhle jako to čteme, takovým jako typem toho snáře. Jo, tak hele, tady se píše o jezdcích, jeden se jmenuje prostě Mor, druhý se jmenuje tohle. A teď my si nalistujeme v tom snáři a řekneme si, tohle rovná se tohle. A teď to jako kdyby takhle celý jako zaplníme a najednou vlastně jako tu šifru rozluštíme a teď už tomu rozumíme. Jo. Ale všichni nějak intuitivně cítíme, že to je blbost. Já bych, jako, teď nechci být za svatýho příliš, jo, ale já bych skoro řekl, že to se mi nepovede, ale jako, to je skoro tmářství, jako, krutý, protože to je vlastně manipulace s věcma, vlastně na tom stojí celý tohle to vykladačství a tyhle prostě, jako tohle znamená tohle. My vlastně, jako křesťan obecně vzato, takový ten jako umělohmotný křesťan prostě, jako ví, že teda jít ke kartářce je prostě spíš jako blbě než dobře a vlastně my stejným způsobem implementujeme vlastně tohle i do našeho výkladu Bible, takže vlastně ono je to docela jako, proto jsem se proti tomu tak vymezil, jo? Jako já to vlastně nepovažuji moc za legitimní, je to totiž stejný jako když muzikant napíše nějakou svitu a ví naprosto přesně o čem to je, on je přece autor a teď přijde někdo jiný a řekne je to o tomhle. Protože to rozebral na základě souvislosti tónu a nevím čeho všeho. Ono je to hezký jako ku poslechu, ale ten muzikant pak řekne, ne, není, je to o tomhle.
Je to legitimní nebo není? Je to takový kratochvilný, tady v tom případě možná jako, jako neškodný, ale v případě zjevení to může být drhu. Tady v tom případě, teď bolena, tady v tom případě si myslím, že to může být jako nebezpečný. Protože ty vlastně vložíš, autor něco viděl, co jsou hrdobce, prostě. Autor něco viděl, napsal to tam. My to čteme a měli bychom k tomu přistupovat tím způsobem, kterým to bylo napsané. To znamená, je to snový svět prostě. No, ale tohle je sporná teze trošku, Romane, trošku, prostě. Jakože ten autor vlastně, to je to kunderovský, že jo? Prostě ten autor je tím absolutním díle, pánem, jo? To se vracíme... Autor jeho díl. Chceme vám připomenout, že pokud tohle téma vás zaujalo, můžete si pustit jeden z našich bývalých podcastů, ve kterém jsme ho otevírali. A teď už dám slovo Matymu. Můžeš mluvit, Maty. Ty jsi říkal, že to... No, vidíš, jak jsem se udržel, abys mohl to do toho. Jenom myslím na to, říká, jako je legitimní, ale teď přece jako ty výklady jsou jako důležitý. To je jako výklad přece neznamená, že já mám na to patent, ale že se snažím nějak popsat svoji situaci. Proto, když třeba hovořím o výkladu snů, tak nemluvím o tom, že teď řeknu, jak to má být, ale to, že popisuju, jak tomu rozumím. A jestliže i v té hudbě někdo řekne, tak tohle je akord takovej, takovej, tónina, taková, tak to sice jako žádnej třeba pro mě osobně přínos úplně nemá, ale pro někoho to může být jako důležitý. Jo, nehledě na to, že mě třeba ještě jako přijde jako další součást toho všeho, co to potom jako dělá s tím člověkem. A že ono to vlastně jako má nějaký dopad na tvoji náladu, na to, co si jako, co se ti jako honí v té chvíli hlavou. A tak. Takže mi, víš, že jako když mluvím o tom jako popisu toho snu, nebo o výkladu snů, nebo o těch obrazů, tak ještě ono to má pak nějaký dopad. Že ono, nebo aspoň takhle já to třeba jako prožívám na sobě, že to není jenom o tom, zdálo se mi to a to a znamená to, že třeba mám jako nízký sebevědomí. Ono to jako ještě žije dál a nějak to jako působí. A to mi přijde taky jako důležitý. Je. A jenom promiň. A s tím zjevením fakt jako pro někoho může být jako důležitý, že pochopil to tak, byť se může, nemusí mýlit, tohle já už jako bych nikdy nechtěl rozsuzovat, i když někdy musíme, samozřejmě. Že prostě fakt jako jsou lidi, kteří jsou intelektuální a mnohem k ním víc jako promluví to, že chápou, co se skrývá pod tímto slovíčkem, nebo jaký je překlad. Já bych to jako nechtěl říct, jako že když někdo jako jde, je pro něj tenhle ten jako styl uvažování mnohem bližší a srozumitelnější, že to jsou tmáři, víš, jako já se s tím třeba nejsem mnohdy schopen stotožnit s těma konstruktama, ze který jako z toho můžou vylíst. Jenomže úplně stejný hloupý konstrukty můžou vylíst i z toho, že já jsem to nějak jako nacítil. Ono to jako všechno, jako je, vždycky to má nějaký hranice a ostrý hrany. Já jsem to řekl moc tvrdě, jo. Asi záměrně, že mi to možná baví to takhle říkat. Aspoň vidíš, jako způsobilo ale, to reakci. Jo, jo, ale jako já teď třeba zrovna čerstvě mám prostě za sebou diskuzi mailovou s chlapíkem, který mi napsal cosi o zjevení právě. A mně to právě nepřijde tak úplně jako laciný, jako přemýšlet vlastně nad tím, co je a co už není legitimní. Jo? Já to taky nechci rozsuzovat v té osobní rovině, že bych jako tady toho ukřižoval a tady toho ne. Jo? Ale na druhou stranu, když někdo vezme ten text, který byl napsaný nějak a začne k němu přistupovat jinak, tak ty výsledky můžou být, pakliže jsou jako zábavný, tak je to dobrý, ale pakliže tě manipuluješ nějakou další velkou skupinu lidí, tak už to přestává být legrace. Jo? Protože třeba zrovna zjevení, asi jsme si nemohli vybrat těžší téma, nebo jako těžší kalibr, jo? Ale prostě třeba zrovna zjevení přece vzbuzuje ty preperský, prostě křesťanský preperský emoce, že prostě na tom závisí prostě všecko a ty když to správně pochopíš, tak přežiješ a když ne, tak nepřežiješ a s lidma to prostě dělá strašné věci potom, jo? Jako oni mění svoje životy a ne vždycky to je dobrý prostě. A přitom ta kniha je napsaná jako fakt jako ne blouznivě, já to vůbec jako neschazuju, jo? Ale prostě dneska už víme, že to není příběh, který jde prostě jako vykládat jako příběhově, prostě podle mě je dobrý jako se vůči tomu vymezit. Není to snář pro Boha. Jo, jako není to něco, prostě je,
možná by stačilo úplně říct, hele, pojďte to číst a pojďte si přiznat, že tomu úplně nerozumíte. Pojďte to na sebe nechat působit. To je možná to, co zaznělo na začátku, že neumíme pracovat s těma snama, že se potřebujeme jako všeho zmocnit. A prostě já jsem právě možná i díky tomu umění, já se zjevení nechci zmocnit. Proto mě to baví. A mě tam čas od času něco někde sepne a jsem velmi opatrný v tom, abych řekl, hele, tady se tohle splnilo, protože to nevím. Ale mě to pomáhá. Hmm. Já si třeba řeknu, hele, ono to vlastně jako nějak třeba emocionálně jenom jako zapadá. A možná, že ta kniha byla napsaná s tímhle. No, byla má být přečítaná, ne, to všechno. Mm-hmm. Blaze tomu, kdo čte na hlas. A těm, kdo slyší. No. A to je její účel a její princip. A to mi vlastně jako přijde skvělý. V tu chvíli jsem ale řekl, že ti, co to vykládají doslovně, tak aspoň pro mě jsou fakt jako na hraně tmářství. Já jsem možná zlej v tomhle tom, ale viděl jsem až příliš mnoho lidí, kteří byli zmanipulovaní konkrétníma výkladama zjevení, třeba zrovna nebo Daniele, a který prostě měnili svoje nastavení životní, rodinný vztahy a pak už to nešlo vrátit zpátky a to není dobrý. A já si myslím ale tohleto, že není úplně o tom zjevení, že to zjevení se do toho jako přimotá jako prostředek. Tak to je jasný. Že vlastně jako to není o tom, že zjevení by vytvořilo tmáře, spíš jako, že o to někdo takovýmhle způsobem funguje a to zjevení prostě použije. Ale má ten text zvláštní sílu, že jo? To jo, strašně. Kluci, poslední otázka. Velmi na tělo. Teda na tělo. Na mozek. Měli jste někdy sen, o kterým jste si řekli, to je sen od Boha? Protože tohle téma v Bibli nějak přítomný je, že jo? Jeden ze způsobů, jakým Bůh komunikuje s člověkem. A teď si nejsem úplně jistý, že ten prominentní, v Bibli to asi není ten nejčastější, ale je tam přítomný, je skrze sny. Dokonce vlastně jsou tam jako lidi, kteří nejsou žádní, dokonce ani jako nejsou skoro věřící nebo nevěří v toho správného Boha. A s nima Bůh komunikuje skrze sny. Zmíněný nad Daniel, že jo, a král Nabuchodonozor, Nabukadnezar. Nebo faraon v Egyptě, že jo, a tak. Bilám. To znamená, já se vlastně ptám, jste zažili někdy sen, u kterého jste si říkali, hele, to mi asi poslal Bůh? Potažmo jste jako otevřený tomu, že by tohle to mohlo nastat? Jak si to nepamatuju moc, tak se mi, anebo se mi tam mihnou jenom nějaký postavičky, tak to, jak jsem zmiňoval, že prostě jako to reflektuje nějaký potřeby, které bych měl udělat, tak já se opravdu ráno zbudím s tím, že bych měl něco a vnímám to jako dotyk, jako takový prstek od Pána Boha, jo. Nějak ezotericky extra, prostě udělej to, co je třeba, jako. Naopak mám docela problém s lidma, kteří řeknou prostě ke mně ve snu mluvil Pán Bůh. Oni to dost často říkají lidi, kteří jsou jako dost podivní. Takže já jako to, tam se sepne ten realismus a já si říkám, to je nějaký, to je spíš na prášek asi. Jsem dost skeptik v tomhle. Maty, co ty? Jsem přímo od Boha? Ne. Nikdy. A jsi tomu otevřený, že by to mohlo nastat? Jsem otevřený, že by to mohlo nastat, ale nikdy to jako ve snu nebylo, že by se mi ukázal Pán Bůh a řekl by tak a tak to je. A on se mi takhle neukázal ani nikdy v životě. Jo, v tom, ale pak jako člověk jako zjistí zpětně, že ten Pán Bůh jako ho jako ved a tak. Ale zase to je o tom, jako, o tom, kdy ho jako toho Pána Boha jako uvidím. Ale do snů jsem o tom takhle jako nikdy nepřemýšlel. Ale jako, že by se zjevil Pán Bůh a... A ty, Michale? Já bych chtěl tenhle podcast skončit s tím, že já tyhle sny od Boha mám a říká mi v nich, když jdeš do sboru a máš kázat, vem si oblak. Přátelé, díky moc, že jste poslouchali a byli s náma. Těší nás to. A budem se těšit příští měsíc. Děkuju Romanovi, že tady byl. Děkuju taky. I Matimu. Díky za pozvání. A já jsem byl Michal. Mějte se. Čau. Čau. Čau.